slyšte slova kazatele, syna Davidova, krále v Jeruzalémě. Marnost marností. Opakuj. Marnost marností. Všechno je marné. Co z toho člověk má, že se pořád za něčím žene? Co z toho má, že se dře do úmoru? Jedna generace přichází, druhá odchází, ale země je stále stejná. Slunce ráno vychází a večer zapadá, aby se navrátilo k místu, odkud opět vyjde. Vítr míří na jih, obrací se k severu, točí se na všechny strany, až je zase tam, kde byl. Řeky tečou do moře, ale moře se nenaplní, protože řeky se vracejí ke svým pramenům. Všechno je tak únavné, že to nelze vypovědět. Oko nenaplní obrazy, ucho nenaplní zvuky. Dít se může jenom to, co se už dělo. Objevit se dá jen to, co dávno bylo. Nic nového pod sluncem není. Někdy lidé říkají, podívejte, tohle je novinka, co si takového člověk jak živ nespatřil. Ale paměť je krátká. Nevíme, co se dělo před námi a co se jednou bude vědět o nás. Jinak bychom zjistili, že všechno tady už bylo. Že nic nového pod sluncem není. Já, pisatel těchto slov, kazatel a král nad Izraelem v Jeruzalémě, jsem si vzal do hlavy, že prozkoumám vše, co se pod sluncem děje. Nekonečnou práci již se lidé lopotí. Spatřil jsem, co lidské oko může vidět, ale je to marnost. Pouhá snaha chytit vítr. Co je navždy pokřivené, nelze narovnat. Věčnou lidskou touhu nelze naplnit. Řekl jsem si, nabyl jsem většího bohatství a větších znalostí, nežli ti, kdo vládli v Jeruzalémě přede mnou. Prošel jsem veškeré vědění, osvojil jsem si všechny poznatky. Zjistím, zda je odpověď v moudrosti. Prozkoumal jsem ji stejně jako střeštěnost a bláznovství, ale i to je snaha chytit vítr. Čím víc moudrosti, tím víc trápení. Čím víc vědění, tím víc bolesti. Usmyslel jsem si tedy, že zkusím holdovat rozkoši. V radovánkách najdu odpověď. Vyzkouším sílu opojení. Tělem se oddám slasti a myslí budu hledat podstatu. Zjistím, co dobrého si člověk může užít v krátkosti svých dnů. Ale i to je marnost. Za bujarého křepčení jsem se ptal, co je to za hloupost. V největším veselí mě napadlo, čemu se to směješ? A tak jsem začal budovat velkolepá díla. Rozšiřoval jsem království, zveleboval jeho poklady. V bohatství jsem předčil všechny, kdo vládli v Jeruzalémě přede mnou. Nikdo z nich nedokázal tolik, co já, a k tomu všemu moje moudrost zůstávala se mnou. Postavil jsem skvostné domy, založil vinice, zbudoval sady oplývající ovocem, kouzelné zahrady plné vzácných porostů, zavlažované záhony, vodní nádrže a jezírka. Nakoupil jsem nejlepší otroky a otrokyně. Obklopil jsem se služebnictvem.
Pozval jsem umělce a umělkyně, pěvce, hudebníky, svůdné tanečnice. Dopřával jsem si čehokoliv, co žádali moje oči. Neodepřel jsem jim žádného potěšení. Slastí jsem užíval dosytosti a to byla odměna za mou práci. Pak jsem se ale zastavil, abych pohleděl na všechno, čemu jsem žil, co jsem vykonal, za čím jsem sehnal. A spatřil jsem prázdnotu, marnost, snahu chytit vítr, neboť v ničem z toho odpověď nebyla. K tomu jsem se ptal, kdo přijde po mně, kdo získá to, co jsem budoval, komu padne do klína moje bohatství, bude moudrý nebo hlupák. A není to vlastně jedno. Moudrost je sice lepší než bláznovství, jako je světlo lepší než tma, neboť moudrý má otevřené oči, zatímco hlupák se slepě plahočí. Jenomže jejich konec je stejný. Co potká hlupáka, potká i mě. Ptal jsem se tedy, k čemu jsou všechny schopnosti, když moudrý zmírá zrovna jako hlupák, když se na oba stejně zapomene, když po nich nezůstane ani památka. Usoudil jsem, že i to je marnost. Tehdy se mi znechutil život. Zanevřel jsem na věci, jež se pod sluncem dějí. Ztratil se mi smysl budování a bohatství. Znavilo mě všechno to chytání větru. Nevím, kdo přijde po mně, komu zanechám výsledek svého snažení. Může to být hlupák a přesto bude o všem rozhodovat. Přesto mu budou patřit těžce vydobité klenoty. Dospěl jsem k poznání, že i to je marnost. Při pohledu na všechnu moji práci mě přepadlo zoufalství. Někdo je obdařen velkým nadáním. Je chytrý a všechno se mu daří. Ale zisk z jeho dřiny mají jiní. Je to nešťastná a špatná věc. Celé dny se trápí, mysl má plnou obav, ani v noci mu těžkosti nedají spát. A nakonec je z toho všeho pouhá marnost. Co tedy zbyde člověku z veškerého pachtění a schonu pod sluncem? Měl by si aspoň užívat. Měl by mít dobré jídlo, dobré pití, radost ze života. I to je přece od Boha, že užitek z díla má mít jeho tvůrce. A kdo se oddával radosti víc než já? Jestliže žije někdo v souladu s Bohem, je obdařen moudrostí, poznáním a radostí. Kdo s ním nežije v souladu, podlehne touze hromadit a schánět. A jeho dílo si nakonec vychutná jiný. I to je marnost. A snaha chytit vítr. Všechno má svůj čas. Všechno má svůj čas. Každá věc pod nebem pravou chvíli. Je čas rození a čas umírání. Je čas sedby. A čas sklizně. Je čas bořit a čas stavět. Je čas ničit a čas tvořit. Je čas pláče a čas smíchu. Je čas truchlení a čas tance.
Je čas kamení rozhazovat a čas kamení sbírat. Je čas objímání a čas samoty. Je čas zisků a čas ztrát. Je čas šetřit a čas utrácet. Je čas trhat a čas sežívat. Je čas mlčet a čas mluvit. Je čas milovat. Je čas milovat a čas nenávidět. Je čas boje a čas pokoje. O co se má tedy člověk snažit? K čemu je všechna ta lopota, kterou mu uložil Bůh? Jaký smysl má lidské hemžení, jež jsem pozoroval? Bůh tvoří všechno dokonale a v pravý čas lidem dal do srdce odlesk věčnosti. Jenomže člověk nepochopí, odkud a kam Boží dílo směřuje. Dospěl jsem proto k poznání, že nejlepší je pro lidi radovat se ze života a činit dobro. Vždyť jídlo a pití a potěšení z vlastní práce je v souladu s jeho velkým záměrem. Co činí Bůh, je věčné. Nelze k tomu nic přidat a nelze z toho nic ubrat. Člověku zůstává jen obdiv, když vidí, jak stvoření na věky trvá. Že co se právě děje, už tady dávno bylo. A co za chvíli nastane, je zde od věků. Protože Bůh obnovuje svoje dílo. Spatřil jsem ale pod sluncem ještě jedno. Vedle spravedlnosti vládne zlotřilost. Vedle poctivosti zvůle. A člověk má sklon k jednomu i druhému. Řekl jsem si tedy, všechno má svůj čas. A nad tím, co se děje, přijde i chvíle Božího soudu. Uvažoval jsem takto. Člověk není jako nebeské bytosti. Stejně jako zvířata má tělo, v tom se od nich neliší. Jeho konec je taky stejný. I on musí zemřít. Jednou pomine, je odevzdán zemi. Co se zrodilo z prachu, se v prach zase obrátí. A kdo řekne s jistotou, že duch člověka stoupá vzhůru, zatímco duch zvířete sestupuje dolů? Shledal jsem proto, že není nic lepšího, než aby se člověk radoval ze všeho, co má. Protože v tom je jeho odměna a podíl, i když netuší, co přijde. Pohleděl jsem na všechen útisk, na moře nepravostí, jež se pod sluncem dějí. Spatřil jsem slzy utlačovaných a není, kdo by se jich zastal, neboť moc těch, kdo páchají podlost, je veliká. Nikdo se jim nepostaví a jejich oběti nemají utěšitele. Zdálo se mi, že lépe jsou na tom ti, kdo dávno zemřeli. Že lepší je se vůbec nenarodit. Protože člověk aspoň nevidí zlo, jež se pod sluncem děje. Všiml jsem si také, kolik úsilí a rafinovanosti se rodí, když člověk člověku závidí. Když propadne žárlivosti a ta ho nenechá na pokoji. Je to další marnost, další snaha chytit vítr. Když člověk nic nedělá, podobá se bláznu, co složil ruce v klín a čeká, kdo ho nakrmí. Když se může naopak přetrhnout, nechápe, že za hrst odpočinku zaplatí plnou náručí dřiny. Je to zase jenom chytání větru. Spatřil jsem pod sluncem ještě jednu marnost. Boháče, který je sám, nikoho nemá, ale schromažďuje poklady. Jeho oko se jich nemůže nasytit.
nedopřeje si žádnou radost a přitom neví, pro koho to vlastně dělá. I to je marnost a nešťastný úděl. Lépe je dvěma než jednomu, protože plody své práce si mohou užít spolu. Když jeden padne, druhý mu pomůže vstát. Je-li člověk sám, nemá nikoho, aby mu pomohl. Když je v noci zima, dva se zahřejí. Jak se zahřeje ten, kdo je sám? Dva spojenci se ubrání útoku. A trojité lano je teprv těžké roztrhnout. Lepší je chudý, ale moudrý chlapec, nežli starý, ale hloupý král. Ten první může začínat z ničeho a jednou dosedne na trůn. Zatímco druhý je sice urozený, avšak lid vede do neštěstí a skončí jako loutka v rukou jiných. Viděl jsem pod sluncem, jak se moudrý chlapec ujal vlády. Davy jásali nadšením. Jejich řady se nedaly spočítat. Ale po čase radost vyprchala, král odešel a vše upadlo v zapomnění. I to byla nakonec marnost a snaha chytit vítr. Nechoď do chrámu ze zištných důvodů. Oddanost Bohu je víc než oběti bláznů, co si libují ve zlu. Nemysli si, že Boha udoláš vodopádem řečí. Vždyť on je na nebi a ty na zemi. Važ to, co mu říkáš. Neboť sny jsou plné přeludů a přemíra slov plná bláznovství. Dáš-li Bohu slib, neváhej ho splnit, protože nemá zálibu v nevěrnosti. Je lepší neslibovat, nežli rušit vlastní slovo. Nepouštěj svá ústa na scestí, ať nemusíš říkat, tak jsem to nemyslel. Nechceš-li podnítit Boží hněv a přivodit sám sobě újmu, zůstaň nohama na zemi a pamatuj, že příliš mámení množí marnost. Nedej se znechutit tím, jak je v kraji porušováno právo, jak chudého utiskují, zatímco mocný je pod ochranou ještě mocnějšího, kterého chrání ten, co je nad ním. Země přesto vydává užitek a radost z vlastní práce je pro všechny. Kdo miluje peníze, nemá jich nikdy dost. Kdo zbožňuje bohatství, stále po něm baží. I to je marnost, protože kde se množí jmění, tam přibývá i těch, kdo z něj těží. A co z toho má vlastník? Snad jenom pastvu pro oči, když se na to musí dívat. Kdo tvrdě pracuje, má sladký spánek, i kdyby stěží hledal obživu. Kdo myslí jenom na bohatství, nakonec kvůli němu ani nespí. Spatřil jsem pod sluncem velikou špatnost. Jak přehnaná touha po zisku přivede boháče do neštěstí. Všechno vsadí na nejistou vidinu a pak o to přijde. Nic po něm nezůstane, nejbližší zdědí jenom spoušť. Další špatnost je tahle. Člověk schází ze světa stejně, jako na něj přišel. Rodí se nahý, s prázdnýma rukama a právě tak zmírá. Ze svého bohatství si nebere zhola nic. K čemu byla tedy všechna jeho snaha? K čemu bylo chytání větru? K čemu všechna ta dřina, odříkání, starosti a hoře? K čemu se stále
za něčím hnal. I to je důvod, proč si má člověk života užít. Dobré jídlo a pití si má vychutnat. Má se radovat z toho, čeho dosáhl. V krátkých dnech svého bytí, v čase, který mu vyměřil Bůh. Protože v tom je jeho podíl. Majetek a bohatství jsou dary od Boha. A schopnost rozumně s nimi zacházet je taky dar Boží. Kdo ho má, netráví svoje dny v trápení, protože Bůh mu dává stále nové důvody k radosti. Viděl jsem pod sluncem špatnost. A je zarážející, že někdo má na co si vzpomene. Jen mu chybí schopnost užít si to. Z jeho bohatství se těší jiní. I to je marnost a smutná věc. Kdyby měl někdo 100 dětí, kdyby se mu dařilo a dlouho žil, pokud v jeho životě není radost, pak říkám, že je na tom hůř než ten, kdo se vůbec nenarodil. Jestli neví, co je radost a co je naplnění, může žít 2x1000 let a po vší námaze odejde na stejné místo jako ten, kdo nespatřil slunce a nedostal ani jméno. I když je všechno snažení člověka pro jeho blahobyt, stejně se ho nikdy nenasytí. Jakou výhodu má pak mudrc před bláznem? Na co je poznání života tomu, kdo je chudý? Je touha po věcech lepší než jejich dosažení? I to je přece marnost a snaha chytit vítr. Co se děje, bylo dávno určeno. Před věky bylo jasné, že člověk nemůže zvítězit nad tím, co je silnější než on. Kde je příliv slov, tam je mnoho marnosti. A k čemu člověku vlastně jsou? Kdo mu řekne, co má dělat ve dnech pomíjivého života? Kdo mu oznámí, co se má pod sluncem teprve stát? Dobré jméno je lepší než vonný parfém. Den konce je důležitější než den zrodu. Dům smutku je poučnější než místo radovánek, protože tam je zřejmé, jak všichni lidé končí a živí si to mohou vzít k srdci. Rozjímání je lepší než bujaré veselí, pokud zasmušilá tvář vede k radosti v srdci. Moudrost najdeš v domě truchlení, zatímco v domě rozkoše potkáš bláznovství. Vítka moudrého je lepší než pochlebování bláznů. Jejich slova jsou jako hrkotání hrnců, jak praskot prachnivého proutí pod nimi. Úplatky činí z moudrého blázna a chytrého připraví o rozum. I v tom je konec věci podstatnější než její počátek. A pokora lepší než povýšenost. Nenech se rychle znechutit, protože sebelítost chovají v náručí blázni. Neříkej, že kdysi bylo všechno mnohem lepší než dnes. V takových slovech není špetka moudrosti. Pro ty, kdo žijí pod sluncem, je moudrost stejně dobrá jako dědictví. A možná ještě lepší, protože kdo je pod ochranou moudrosti, je i pod ochranou peněz. Bystrá mysl zachrání život tomu, kdo jí má. Pomysli na Boží dílo, které člověk nemůže vylepšit. Užívej si dobrých dnů, kdy se ti daří, a rozjímej ve dnech špatných, kdy nic nejde. Jedny i druhé stvořil Bůh. Proto nehledej chybu u něj a neber to jako pokřivení, které je třeba narovnat. Viděl jsem na vlastní oči dobrého člověka, jak hyne, ačkoliv je dobrý. Viděl jsem zlého člověka, jak přežívá, ačkoliv je zlý.
Řekl jsem si, proč bys neměl vzít poučení z jednoho i druhého? Není moudré zničit se konáním dobra a je bláznovství ohrožovat svůj život zlem. Kdo hledá Boha, vyvaruje se krajností. Moudrost je lepší než přízeň mocných. Moudrost je přínosnější než náklonnost boháčů. Není na zemi člověka, který by věděl, co nastane. Není jasnozřivého, který by se nemýlil. Moudrost je jako pevnost kolem toho, kdo ji má. Neber vážně všechno, co lidé řeknou. Neposlouchej, když tě zlehčuje tvůj otrok. Radši si vzpomeň, zda si i ty neponižoval jiné. Snažil jsem se ze všech sil prozkoumat moudrost. Chtěl jsem ji uchopit, ale ona mi vyklouzla. Smysl věcí zůstal skrytý, pod hladinou, kterou nešlo proniknout. Rozhodl jsem se proto, že poznám i bláznovství, zlo, pomatenost a tupost. A našel jsem proradnou ženu, proti které i smrt je sladká. Byla jako živá past. Její ruce nástráha, její srdce síť. Koho chrání Bůh, ten jí unikne. Koho Bůh nechrání, ten se chytí. Já, kazatel, říkám. Ale toto jsem zjistil, když jsem zvažoval všechny věci jednu po druhé na cestě za hledáním smyslu, který mi stále unikal. Když mezi tisíci muži jsem našel jednoho a mezi tisíci ženami jsem žádnou nenašel, dospěl jsem k přesvědčení, že Bůh činí vše jednoduché a čisté, ale člověk to vždycky zamotá. Kdo je tedy moudrý? Kdo zná smysl věcí? Moudrost vyzařuje z tváře člověka. Všechna tvrdost z ní mizí. Moudrý dbá na králův příkaz. Nezlehčuje jeho slovo, vždyť vládce může učinit cokoliv. Odváží se ho někdo soudit a ptát se, co to děláš? Kdo na to pamatuje, bude v bezpečí. Moudrý bere vážně přísahu před Bohem. Drží slib, i když je daleko ten, komu ho dal. Moudrý pamatuje na den účtování, neboť všechno pod sluncem má svůj čas a jednou přijde i chvíle soudu. V ní člověk prohlédne. Ale teď neví, co se má stát a nikdo mu neoznámí, kdy ten okamžik nastane. Člověk nemůže zrušit den smrti. Nemůže mu uniknout, i kdyby soustředil všechno odhodlání a sílu, nemá na něj pražádný vliv. Je to boj, který nelze vyhrát. Ani největší moc, ani bohatství mu nepomůže. Tohle všechno jsem pozoroval a rozhodl jsem se dál zkoumat dění pod sluncem i vládu člověka nad člověkem a jeho sklon k nepravosti. Spatřil jsem na svatých místech hroby zločinců, kteří se těšili veškeré úctě a jejich skutky byly promlčeny.
Usoudil jsem, že další špatnost je tato. Když zlo není hned potrestáno, vede to lidské syny k novému páchání zla. Zločinec stokrát spřádá svoje plány, trest nepřichází a on doufá, že jeho skutky upadnou v zapomnění. Pořekadlo praví, že dobře se povede tomu, kdo žije čestně a hledá Boha. Zatímco špatně se zadaří nečestnému, co Boha nehledá. Je tady ale další špatnost a je ve světě častá. Dobrému se vede mizerně, jako by něco provedl, a zločinci všechno prochází, jako by byl spravedlivý. Pomyslel jsem si, i tohle je marná věc. A počal jsem chválit radost, neboť co má člověk ze svého jmění? Co má ze dnů života, jež mu Bůh pod sluncem dává? Jenom to, že si jich náležitě užívá. Když jsem se rozhodl, že prozkoumám všechno vědění a poznám veškerou lidskou lopotu, i tu, pro kterou člověk neokusí spánku a není pro něj noc a den, rozhodl jsem se také pozorovat dílo Boží. A přišel jsem na to, že člověk neví, co pod sluncem nastane, jakkoliv se o to snaží. I kdyby nejmoudřejší tvrdil, že má tohle poznání, není to v jeho moci. Boží dílo stejně nedokáže vystihnout. Řekl jsem si tedy, že úspěch i těch nejlepších závisí na Bohu. Nikdo dopředu neví, zda bude milován či nenáviděn. Stejný konec potká všechny bez rozdílu. Spravedlivé i převrácené, poctivé i zvrhlé. Dobré i zlé, zbožné i bezbožné. Skromné i pyšné, čestné i křivopřísežníky. Tahle věc pod sluncem je smutná. Lidé mají stejný úděl, ať jsou jejich srdce plná radosti nebo střeštěnosti a jejich mysl plná moudrosti nebo bláznovství, stejně nakonec odcházejí do říše mrtvých. Dokud člověk žije, stále něco čeká, i když ví, že jednou zemře. Říká se přece, živý pes je lepší než mrtvý lev, ale ti, kdo jsou v říši stínu, už na nic nečekají. Nic před nimi není, jejich památka je zapomenuta. Jejich lásky i nenávisti, touhy i žárlivosti, to vše dávno utichlo. A oni nemají podíl na ničem, co se pod sluncem děje. Proto jdi. S radostí přijmej chléb a víno. Ochutnej nejlepší pokrmy. Neboť tvému dílu žehná Bůh. Tvůj šat, ať je skvělý, ať voní čistotou, ze tvé tváře, ať vyzařuje radost. Užívej si rozkoší se ženou, kterou jsi zamiloval ve dnech, ještě byly pod sluncem dány. Vychutnej si každý prchavý okamžik, neboť v tom je tvůj podíl. Můžeš-li něco změnit k lepšímu, pust se do toho ze všech sil, protože v říši mrtvých, kam jednou půjdeš, už nelze nic podnikat. Nelze tam ani hledat moudrost. Ještě jedno jsem pozoroval pod sluncem. Abys vyhrál závod, nestačí rychlost. Abys vyhrál zápas, nestačí hbitost. Abys vyhrál bitvu, nestačí odvaha. Abys byl bohatý, nestačí chytrost. Abys byl úspěšný, nestačí prozíravost. Abys byl milován, nestačí moudrost. Neboť štěstí a smůla do všeho vstupují a člověk neví, co ho čeká. Jako ryba, co bezstarostně vplouvá do sítě. Jako pták, co netuší, že se za ním zavírá past, tak vypadá člověk, když se bez varování blíží pohroma. Jedna věc mě nadění pod sluncem ohromila. Bylo malé město, v něm hrstka bojovníků. Vytáhl proti němu mocný král. Obklíčil ho,
a proti hradbám postavil útočné věže. Ve městě byl chudý, ale moudrý muž. Mohl všechny bez boje zachránit. Nikdo na něj ale nedbal. Řekl jsem si, moudrost je lepší nežli boj. Škoda, že tím chudákem pohrdli a jeho radu nevyslechli. Mírná řeč moudrého se přijímá lehko. Křik mocného blázna budí odpor. Moudrost je lepší než válečné zbraně. Malé zlo může přivodit velkou zkázu. Mrtvé mouchy způsobí, že lékárníkův olej se kazí a voný parfém odporně páchne. Přesně tak trocha bláznovství zničí mnoho moudrosti. Neboť moudrost vede člověka na jednu stranu. Zatímco bláznovství ho žene opačným směrem. Když se hloupý král vydá na cesty, je to horší, než kdyby seděl doma. Každý potom vidí, co je zač. Jestliže se rozmar takového vládce obrátí proti tobě, zachovej rozvahu, neboť mírnost brání množení zla. Další špatnost, kterou jsem spatřil pod sluncem, se týká vladařů. Když na vysoká místa je dosazena spodina, zatímco knížata sedí dole. Viděl jsem hlupáky, jak se vezou se vší parádou, a ti nejlepší kráčí potupně za nimi. Kdo kope jámu, může do ní spadnout. Kdo boří zeď, může narazit na hada. Kdo láme kámen, může přijít k úrazu. Kdo štípe dříví, může si zadřít třísku. Je-li sekera tupá, musíš napnout síly nebo ji znovu naostřit. Přesně tak je to s moudrostí, která ostří ducha. Je-li na blízku had, musíš s ním bojovat dřív, než tě uštkne. Potom už boj nikomu neprospěje. Slova moudrého otvírají srdce, zatímco slova blázna jsou jako bludiště. Jeho řeč klopítá od nesmyslu k nesmyslu a on přesto mluví a mluví, motá se v začarovaném kruhu, až se k smrti unaví. Kdo nezná cestu, těžko najde cíl. Nešťastná je země, kde vládne plebejec a slaboch, kde knížata jenom hodují a hledají vlastní prospěch. Šťastná je země, kterou spravuje moudrý král, kde mocní žijí skromně a hledají dobro všech. Kvůli lenosti padá střecha, kvůli nečinnosti se hroutí dům, ve vzduchu visí pohroma, zatímco knížata popíjejí. Myslí, že radost je ve vínu a odpověď v penězích. Neproklínej krále ani mezi nejbližšími. Neponižuj mocného ani doma na lůžku. Co když ptáci z nebes odnesou tvá slova? Co když na křídlech odletí tvoje řeč, kam nechceš? Pouštěj svůj chléb po vodě. Po mnoha dnech ho znovu najdeš. Svůj zisk rozděl na 7 nebo 8 dílů, protože nevíš, jaká pohroma může zemi postihnout. Když se mraky naplní, spustí se na zemi déšť. Když padne strom, zůstane na místě, kam padl. Z modrého nebe ale neprší a žádný strom nepadá dvakrát. Kdo se bojí větru, nebude sít. Kdo se bojí mraků, nebude sklízet. Jako neznáš tajemství života počatého v těle ženy, tak netušíš, co činí Bůh, když tvoří nové věci. Zasej svoje sémě ráno, nedopřej si odpočinku ani večer, protože nevíš, které vzejde, zda se ujme to, či ono. Jak sladké je světlo,
Jak příjemné, když oči vidí slunce. I kdyby žil člověk mnoho let, ať se z něj stále raduje. Ať si ho každý den užívá, než přijde čas tmy. Než se i na něm ukáže, jak všechno pomíjí. Raduj se proto ve dnech svého mládí. Následuj svoje srdce. Jdi za vidinou očí, vydej se za štěstím. Jen pamatuj, že Bůh jednou vše posoudí. Úzkost a obavy, ať nesvazují tvoji mysl. Hořkost, ať nekazí tvoje city, drž ji daleko od sebe. Protože ani mládí, ani lidské rozkoše netrvají navždy. Važ si zdroje své síly, dokud jí máš, než tě dostihne slabost, než přijdou léta, o kterých řekneš, už to není ono, než pro tebe světla přestanou svítit, než se slunce, měsíc a hvězdy zatmí, než zůstane obloha i po dešti zatažená, než se strážci tvého domu začnou třást, než tvoji chrabří bojovníci ochabnou, než mlynářovi pomocnice složí ruce v klín, než se panám hledícím z okna zamlží výhled. Dveře na tržiště se zavřou, hlas mlýnku se stiší, zeslábne zpěv ptáků, zvuk hudby ustane. Člověk se bude bát výšek a cesty budou plné nebezpečí a mandloň z nenadání rozkvete a luční kobylka ztratí sílu skočit a suché pouštní kvítí ožije a člověk se vydá do věčného příbytku a ulice bude plná nářku. Stříbrná struna se přetrhne, zlacená číše pukne, kolo studny se zláme, džbán se na prameni roztříští. Prach se vrátí do země, odkud vzešel, a duch se vrátí k Bohu, který ho dal. Je čas boje a čas pokoje. Marnost marností. Opakuji. Marnost marností. Všechno je marné. Zbývá dodat, že kazatel byl moudrý. Vyučoval všechen lid v poznání. Naslouchal, promýšlel a posuzoval hloubku věcí. Snažil se vystihnout podstatu a zapsal mnoha přísloví. Neboť myšlenky moudrých jsou jako vzácné drahokamy zdobící královské žezlo v rukách jediného pastýře. Zde je poučení. Některá tajemství zůstanou skrytá a je třeba to přijmout. Neboť psaní mnoha knih nevede k odpovědi. A výsledkem dlouhého bádání není víc než únava. Slyšte tedy závěr všeho, co bylo řečeno. Cti Boha a drž se jeho přikázání. O to v životě kráčí. Protože Bůh posoudí veškeré konání.
ať zjevné nebo skryté, ať dobré nebo zlé. Thank you.